nějaká potřeba. Kde je v autě? No, měla by být. Aj moc. Prachy budou lítat. Za ty prachy budou lítat pro balony, ne? No. No, dobíhej, rychle. No. Ale musíš brát, že někteří, víš... To by musel mít vrtulu.
Já vím. Dobře, hej, ty! Dobře. No. Je to, že tabulu nemají. Ani plakáty. Občerstvení. Občerstvení je, to jsem se jednou dal. Jo. Když jsem tam stát, tak jsem nevěděl, že... Ještě mu někdo! Tak, a už budeš zvětšený na internetu. Už budeš na internetu. Ne, jenom říkám, že budeš na internetu. Prostě, já jsem tam viděl dva zápasy, pak to skončilo, to vysílání. Ne, to tam je furt. Co já musím podívat? Na Michalových, jako na stránkách. Kdo to kopnu? Na stránkách, to jsem nevěděl. Na to Česo? Jo. Já jsem Darkovičky, jo, a muži, a teď tam byl zápas Darkovice, Doros tam byl, s kým to hrál, muži 3-1 nevyhráli Darkovici, Darkovice, Doros, Darkovice to tam bylo, ještě Bohuslavice bylo. Na stránkách je vždycky u zápasu je taková kamera, nebo co to tam dává, jo, za odkaz. Jo, tak to jsem zevším, tak to jo. Bo mě zajímalo zápas v tom. Jak jsme hrali doma 4-3 a teď Čeledovičů. A Šilherovice. No, Šilherovice tam zatím nejsou, bo to bylo. No právě jako jak nejsou, jako to chceš, nechceš to nebo co? Nechci internet pokrutit. Ale to je pravda, jako víš. Oni kdyby vedli po prvním poločase 15-0, tak by nikdo viděl. Já jsem slyšel, že šance, bo ten přijel. My jsme byli vždycky z toho na kola. A ten, no, Čáku, mini Žaku. No. To je rychle tak. Říkal, že šance, jo, ale pak, že prý ty nedojížděli ty akce, jo? No. Nevím, že to vypouštěli, nebo... Když tam nejsi, tak to je takové těžké. Ale jo, že jako šance byly. Zapasník.
vynikající brankář. To se víte. No. Skoro, aby to by byl za muže vytvář. A tak to všechno zkazil. Dobře. Zatím vystřelili určitě pětkrát víc, než to nic nevystřelil. To mě překvapilo. A Honza tu je. Jo, Honza ale má problémy se zdravím, s kolenem nevím. Říkal, v Praze se ptal, Honza, ty to zkoušíš? Říkal, že pavouky vyhnal z kopaček. Když jsem se ptal, jestli za večko bude, on říkal, první je zdravý, to mám rád. Ten zase Michal, že? Michal může o jedné noze a bude radši hrát. To je chyba, jo? Byl dobře, mohl jít vystřelit, jo? Dobrý. A je to. 12. Teď jako. A předtím? Nevím. Co potom podíváme. Když už tam naházel všechny fotbaly, ale to trvá skoro 24 hodin jeden zápas tam dostat. Oni mají strašně pomalý server. Já jsem se tam něco poznamenoval, vždycky víš, jsem se jsem si to vracel některé věci. A je to dobré, že se na to může každý podívat. A kdybys to těm klukům řekl, víš? Podívej se na to. Já jsem vždycky říkal, proč tu není televize, jo? Jo, do hlavní kabiny, jo, no. Před tréninkem, jo. Takový jož ty vole. 10 minutovku, protože když to bude déle, tak je to nebaví, že? Oni potom už se škrabou za uchem, tak. Ježiš. Co Michal, jaká voda, slana? No. Já jsem ještě nebyl, tak to musím zeptat. Říkal, že se napil. Tak to se napil. Nechtěně. Asi tak. Zedek Fojkovice? Byla to branka, ne? Jedna, jedna, že? No. No. Co pomyslíte, že to bylo?
Teď bych jak bych viděl Tomáše. No. A samozřejmě mě mrzí, že jsem byl pryč, jo, těch 66 minut mi tak jsem tu přišel, ale těch 15 minut a Tomáš hrál ne a ty kluci. A já říkám, Klička, tak co? To jsme v autobusu, ale já říkám, Klička, tak co za muže? To už nebyla Klička, že to byla přihrávka. A proč tak nehraješ za muže, za dorost? A on říkal, mohl jsem jí dát branku. No. Tam, no. Ej, ish. Děli, jak jsme hráli s tím krásným polem, no ale tak to jsme mohli hrát všichni, protože jsem dělal to krásné pole, jo. Dědečka mohla hrát normálně za vozem. Ale jako o to ani nejde, ale jak ten chvíl tam nebyl, tak oni každému si nahrávali, ale jak tam je? No co, to slyšíš, ne? Už to tam je. No, co? No ale jak tam je on, tak oni se jenom dívají, kde on pobíhá po hřišti, aby mu dali balon. No to není dobré, ne? No. Rušivý element. Hmm. Tak vlastně by si každému nahrál. A takým zápasem by třeba měl radím vynechat, jo? Jako. No. Víš, protože tři kluci se dostanou do hry, ale tu jistotu získají. Teď jak hráli, kolik balonů skázel, to ani nemluvím. Kdyby někdo jiný to zkazil, tak už dve. Jo,
Střela takový nepřipravený. Říkám, on je dobrý hráč, ale čeho je moc, toho je příliš. By měl využívat tu svoji kvalitu pro ty mladší, já říkám. Ty mladí by se měli učit ty dobré věci. Jasně, první bych zdrbal toho zkušeného hráče, ne toho mladého. Že? Ale někdy i tomu mladému musíš, protože jak to udělat třikrát po sobě a blbě, tak musíš mu říct, to tak není. Luboš Majer říká, proč to nepokropili hodinu před. A já říkám, ty, tak to není důležitý zápas, to se bude pokropit až večer. Máme to udělat úplně nejhůř jako. Dej mu to sám. Dobře. Běž si, Michale, běž. Přijdu, poledně běž. A to do středu. David tu rychlost nikdy neměl a on úplně ztratil, jak přestal hrát fotbal. I nějaké kilo nabil, že? To jsou svaly. Tak on je poctivý, jako, je to poznám. Škoda, že skončil, protože v mužích... Zatím jsem zklamal z dorostu. Fakt jako z té hry. Když já myslím, že oni časem to úplně běhají. Pozor. A babulovci se no. To jako musíte, nevím, by měl zatleskat, bo normálně bych sem si vytočil asi ramenu a pane. No. Do pytle. Pohled do nebe. Blbě. Proč to vykopáváš? Michal tam byl volný. No.
motorová myš, tak. Do nostu. Ale. První roh. Buňku. Box. A taky natáčel si s tím. A ještě s nějakým tím, chci říct, tady týfa. Ruce. Dvěma se ohnělo. Ale zarval aspoň mám, to než pranka žádný nezarval. Škoda. Ježiš. Thank you.
To bylo nebezpečné. To by si dal písku jako tak mít už je v konci, ztracené. To už jsou povolené ztraty. Jo, tak to nevím. Ale... Odkop. Odkop. Odkop! Odkop! Rozhodčí není rozhodli, jako neumí se rozhodnout. Tam musí nekompromisně to tak nebo tak ukázat no. Jednou. A bez diskuzi. Jenom dívat se můžeme, radši nesmíme. Myslím, že dneska Michalovi by prospělo, kdyby hral za ty pány, nebo co to je. Hmm. Že by si No. Šiš. To je normální. Aj.